Tomu chlapovi už žádný drogy. Nazdar, tady Stageman. Tak, a máme tu Vánoce. A ať už je slavíte se Santou, ho, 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 nebo se Sobíkem. Já jsem zlobivej sob, zlobivej, moc zlobivej. Nebo tradičně, tak jak jste každý zvyklý, jedno nás spojuje. Sejdeme se, navečeříme se společně s rodinou a potom zazvoní zvonek a je tady příchod Ježíška. Pod stromkem se objeví dárky, které rozbálíme, radujeme se, veselíme se. A i když poslední roky je sněhu pomálu, tak si to přece jenom pořádně užijeme. Tak šťastný a veselý. Rovničky, rovničky, kdo pak mám na vás? Nechpáry, to je jízda. Moje noha, bože moje. Tak jsme děti.